Výstava ručně malované originály karetních her představuje hry, které nebyly realizovány tiskem. Jedná se o velikou premiéru připravovanou klubem sběratelů hracích karet ve spolupráci s Pražskou galerií Scarabeus. Výstava v galerii Scarabeus, která bude trvat až do 20. září, je věnovaná originálům karet, které tvořili jak známí, tak neznámí autoři. Hry vznikaly jednak z potřeby karet, které nebyly běžně na trhu, a také takových, které jejich autoři vytvořili pouze pro radost svoji nebo svých přátel. K těmto prvním patří především hry, které při svých vystoupeních používali kouzelníci, k těm druhým pak například karty, které si pro vlastní potřebu vytvořila Emma Destinová. Mezi zajímavé karty, které tady máme vystavené, je kolekce karet, které si namalovala Emma Destinová a vykládala podle nich nejenom sobě, ale i svým přítelkyním. A velmi zajímavé karty jsou od Pavla Schlossera, které věnoval Emmě Destinové její manžel k Vánocům. Převažují však exponáty, u kterých autory neznáme. Je to škoda, protože se mnohdy jedná o velice zdařilou produkci, která by si oficiální vydání zasloužila. Máme tady velkou sbírku Mariášových karet, z čehož nejstarší je z 18. století. Na té kartě je jednorožec, je to žaludská karta. Potom tady máme od neznámých autorů takové útržky několika hracích karet s vojenskou tématikou. Dále tu máme Mariášové karty miniaturní, které si vytvořili vězňové pro zkrácení pobytu nuceného ve vězení. Pak jsou tam takové zajímavé karty z roku 45, také z Mariášové z vězení. A pak tu máme kolekci karet erotických, ty jsou k nahlédnutí pro ty, kterým bylo více než 18 let, takže máme za takovým závěsem. Pak takovou raritou, která tady je, jsou karty někde z poloviny 20. století a ty karty byly v psychiatrické léčebně v Bohnicích a sloužily u některých pacientů jako pomocný materiál k analýze a k rozhovoru. Bohužel autora se nepodařilo dohledat, ale Pavel Langer se domnívá, že jejich autorem mohl být některý z lékařů, který v psychiatrické léčebně v Bohnicích pracoval. Vždy se jedná o originály, které až na malé výjimky, jako jsou karty Emmy Destinové či pana Schlossera, nebyly veřejnosti doposavat představeny.